Ahoj, tady jenom Kredit a vítám vás u dnešního streamu na XKO TV. Dneska tady budeme hrát Forza Motorsport 5 a budeme si povídat něco o volantech a příslušenství k Xboxu. Takže pokud budete mít na tady tu téma nějaký otázky, tak se nezapomeňte zeptat a já se to pokusím zodpovědět. Teďka se omlouvám, že tady asi slyšíte nějakou znělku, protože nám tady spustili rozhlas zrovna, takže za to pardon, snad to není moc slyšet. Tak. A já se teďka přepnu do hry, můžeme odstartovat rovnou nějaký závod. A dejte mi hlavně vědět, jestli je všechno dobře slyšet a vidět. A myslím si, že se na to můžeme společně vrhnout. Tak, já jsem si tady vybral okruh v Praze. Vzal jsem si na to BMW M3, protože tady to auto mám rád a... uvidíme, snad mi to s tím půjde. No a... jak dnešní povídání začneme? Já bych si dneska chtěl povídat hlavně o tomhletom volantu, co mám já. Ahoj. Jo, je všechno dobře slyšet, dobře. Teda myslím, že to znamená to jo. A dneska bych začal teda tady tím volantem, protože spoustu lidí zajímá, co je to za volant a jaký příslušenství k němu mám. Takže hnedka se do toho pustíme. Je to teda volant Thrustmaster TX Racing Wheel a má modifikace tady tu řadící páku. Jako další modifikace jsou pedály a potom ten volant, co tady mám, je taky modifikací, protože původně tady máte volant vlastně z Ferrari 458 Italia a tady to je volant vlastně Ferrari GTE, který se nachází ve Ferrari Challenge Edition, nebo tak nějak se to Ferrari jmenuje. Je to taky, vychází to z modelu 458. A dneska mi to tady koukám, nějak nejde, nějak mi to uklouzlo. Tak dobrý, teď už to bude všechno v pohodě. Takže proč vlastně jsou tady ty modifikace k tomu volantu? Je to z toho důvodu, že ne všem vyhovoval původní volant a spousta lidí se na to stěžovala, takže vymyslel vlastně další volanty pro to, vyměnitelný, jednoduše, takže tady máte právě tady ten volant navíc plus volant z Formule 1, pokud jste fanoušci Formule, tak doporučuji volant z Ferrari Formule 1 z roku 2011, je to model a je to úplně skvělý volant. Měl jsem tu možnost si na něm zajezdit a a je to fakt skvělá věc. Nicméně, spousta lidí mi taky pokládá otázky ohledně volantů přímo pro Xbox One, jestli jim bude stačit volant, který má třeba poloměr otáčení jenom 270 stupňů. A já bych chtěl, abychom si to dneska ukázali, jak to vypadá, když máte poloměr otáčení jenom o 270 stupňů, protože tenhle ten volant má nastavitelný stupně otáčení právě od 270 stupňů do plných 900 a to je naprosto skvělá věc. Já se jenom podívám, jestli tady máte nějaké otázky. Dobrý, zatím nic speciálního, já to teda dneska kazím, ale až si vezmu jiný auto, jiný okruh, tak to bude zajetý úplně na jedničku, to vám slibuju. Tak, jak jsem říkal, tady ten volant má teda nastavitelný poloměr otáčení. A to úplně jednoduše, nemusíte líst někam do menu, nemusíte to zvlášť nastavovat někde v počítači, ale můžete si to jednoduše nastavit přímo na volantu stisknutím dvou tlačítek. A to je úplně superová věc, myslím si, že tady to se hodně v Thrustmasteru povedlo. Tak já bych se jenom teďka potřeboval dostat před tady toho přede mnou v tom Lamborghini. Tak. Protože teď už můžu jezdit v klidu. Ale hrozně se tady to auto přetáčí. Já ho ani nemám koupený, takže ho nemám nijak upravený. Protože jsem si ho musel půjčit, já Forza Motorsport 5 zas až tolik nehraju, takže tady nemám tolik aut. Nicméně je to stejně skvělá hra a právě se hodně dobře ovládá tady na tom volantu, pokud nejste takovej neumětel jako já.
Jak jsem říkal, mám teďka BMW M3 E92 z roku 2008, tuším. Ten rok teďka nevím přesně. Jinak tady ten volant teda, abych se k tomu vrátil, je druhý nejlíp hodnocený volant na Xbox One. První je volant Mad Cat, který je teda samozřejmě taky nejdražší, ale nemá zase takový možnosti úprav jako tady ten volant od Thrustmasteru. Jediný, co je vlastně na tom volantu takovou výhodou, je jeho masivní konstrukce, protože tam snad není jediná částečka z plastu. Všechno jsou tam bitelný kovy, všechno jsou tam pevný kovy a ten volant vypadá moc hezky, jak říkám, je to z pevných materiálů, drží se to hodně dobře, je to pohodlný, nicméně nemá spojku. Za to tady ten volant, pokud si k němu pořídíte vlastně modifikaci, pedály T3PA, má i spojku, která je rozhodně hodně dobrá a možnosti nastavování a všech těch úprav jsou tady naprosto jedinečný, to snad žádný jiný volant takhle dobrý nemá. Jenom se bohužel za to musí připlácet nemálo peněz úplně. Každopádně v základu teda k tomuhle volantu nedostanete tři pedály, jenom dva, brzdu, plyn. A to je pro většinu lidí nedostatečný. Stejně jako pro mě. Takže... Teď jsem úplně zapomněl, co jsem chtěl říct. Takže právě je dobrý si dokoupit tady ty pedály k tomu. No a když už máte rovnou ty pedály se spojkou, tak chcete i mít pohodlný řazení. A to nahrazuje tady ta vlastně řadící páka TH8A, taktéž od Thrustmasteru, která vlastně má v základu 7 rychlostí dopředu a potom zpátečku. Ale to není jediná věc, kterou vlastně tady ta řadící páka umožňuje, protože spousta lidem třeba vyhovuje sekvenční převodovka, chtějí na tom hrát nějaký rally nebo tak něco, nebo prostě jenom mají rádi sekvenční převodovku. Tak na to tady funguje taková věc, že to už musíte teda nastavovat v počítači, ale jenom vyměníte vlastně tady ten kovovej vršek té řadící páky. Nahradíte to takovým plastovým, který vám za chvíli ukážu. A jednoduše to teda nastavíte v počítači a můžete to používat jako sekvenční převodovku. A je to fakt dobrá věc. A vlastně to už je k tomu teda součástí balení té řadící páky. A ten vršek se odmontová jednoduše pomocí tady vlastně imbusových šroubků. Takže není to žádná náročná práce. Já nechápu, proč mi dneska to BMW tak klouže. Nicméně, dojedem teďka do cíle a já vám ukážu, jak vypadá ten původní volant, který dostanete právě k tady tomu Thrustmaster TX Racing Wheel, abyste měli představu o tom, jak to vypadá. Výborně, tohle se mi povedlo. Tak. Jinak teď tam mám nastavený otáčení o 900 stupňů naplno. Protože podle mě je tady to nejlepší možnost. Pro Forza Horizon 2 už si většinou měním to nastavení, nemám to naplno. Ale tady jo, protože přece jenom, není to teda simulátor, ale rozhodně se to podobá víc simulacím a jde to takhle daleko líp. Dobře, takže abych ukázal vlastně ten vršek k té sekvenční převodovce. Vypadá to nějak takhle, já nevím, jak moc dobře to vidíte, jenom se to jednoduše namontuje nahoru a funguje to jako sekvenční převodovka a je to opravdu úplně jednoduchý na tu výměnu. Sám jsem to ještě teda neskoušel, abych pravdu řekl, ale viděl jsem na to nějaký videa a vypadá to fakt moc dobře. Tak já dám teďka pokračovat, aby jsme se posunuli na další závod. A vlastně,
Tady to je ten původní volant, který dostanete k tomu TX Racing Wheel. Je to teda replika z volantu Ferrari 458 Italia a jak vidíte, jednotlivý tlačítka jsou popsaný, ale je to celý vlastně z tvrdých plastů, nevypadá to nějak zajímavě. Hliníkový páčky, to je jediný, co to má a jinak to není zrovna nic ideálního. Tady vlastně je pogumovaná ještě tady ta část, kde se volant drží, ale jinak to není nic zvláštního. Tak, já bych si vybral teda jiný auto, protože tady to mi moc nešlo. Vezmu si opět BMW M3, ale tentokrát starší model a změním trošku trať. Tak, aby jsme si zajeli na nějaký reální trati, něco, co by mi mohlo vyhovovat, třeba Silverstone, ten mám docela rád. Tak. Ještě se tady podíváme do nastavení, aby jsme si mohli vybrat, na kolik kol se to pojede, dáme opět na 3. A můžeme to odstartovat. Tak, a jak jsem mluvil o tom, jaký volanty se prodávají právě pro Xbox One, tak bych se chtěl k tomu vrátit, protože celkem se zatím v současné době prodávají asi 4. A jmenoval jsem vlastně ty dva nejlepší, což je vlastně tady ten a ten volant Mad Catz. A pak už je tady volant jenom od Microsoftu, který se jmenuje tuším Hero. Není nějak zvlášť skvělej tady ten volant, ale lidi se na něj jako zase moc nestěžujou. Problém toho volantu je ovšem to, že má jenom poloměr otáčení 180 stupňů, což je strašně málo, lidem to moc nevyhovuje a to je jediná věc vlastně, na kterou si u toho volantu stěžujou. Jinak je to pohodlný volant, protože Microsoft vždycky dělal dobrý volanty. Takže, že by se u toho volantu něco lámalo, nebo že by byl nějaký problém s elektronikou, to jsem ještě neslyšel. Ovšem, jak říkám, jenom poloměr otáčení 180 stupňů je hrozně málo. Tak, a teďka tady mám poloměr otáčení těch 270 stupňů nastavený, jak jsem sliboval. Abyste měli představu o tom, jestli se dá na takovém volantu hrát Forza a jakýkoliv v podstatě jiný závodní hry, jestli to má smysl, jestli si to tak dokážete užít a to můžete posoudit vlastně sami z toho, jak mi to tady půjde nebo nepůjde. Ne, že by to byla teda nějaká relevantní věc, ale rozhodně to uvidíte sami. Musíte si dávat hodně velký pozor při takovýhle věci na zatáčení. Nesmíte zatáčet tolik, je to pak velký nezvyk. A zase nesmíte zatáčet moc málo. Chce to prostě trošku cviku na tady to. Vidíte, mě to tady úplně moc nejde. Tak. A vidíte, že vlastně ten volant se otáčí jenom malinko. A ve hře je otočený prakticky naplno. A není to úplně ta nejpohodlnější věc. Nicméně dá se to. Mám si pak vzít nějaké Subaru, dobře, mohl bych si vzít Subaru, jestli tady nějaký najdu, ale určitě tady ve Forze bude. Každopádně, další volant vlastně, který se prodává na Xbox One je Ferrari 458 Spider, taktéž od Thrustmasteru, který má právě tady těch 270 stupňů. A je to teda volant, který má nejhorší hodnocení ze všech, protože ty levnější volanty od Thrustmasteru jsou známý problémem s elektronikou a podobnýma věcma, hlavně je to všechno z těch ošklivých, hnusných, tvrdých plastů a není rozhodně na tom pohodlný jezdit a tak. Pokud jste našli ještě nějaký jiný volant, právě který má 270 stupňů a myslím, že někdo mi psal i nějakou značku toho volantu, já jsem ho teda bohužel nenašel, takže jsem se o něm nemohl nic zjistit. Takže pokud znáte nějaký takovýhle volant, tak mi dejte vědět. Ale já nevím, kde jsem to skončil předtím. Ok, už se tady na to trošku budu soustředit. Otázky ohledně nějakých věcí, které se netýkají Xboxu, Forzy nebo právě volantů, tady nebudu odpovídat. To pak někde u mě na streamu, ale
tady chceme zachovat vlastně to téma. A těch 270 stupňů mi teda nevyhovuje. Já bych si pak zkusil dát ještě jednou ten Silverstone. Akorát s plnýma 900 stupněma. Protože takhle sice jsem na druhém místě, ale ta jízda vypadá úplně strašně. Zkusím to samozřejmě dohnat, na první místo bych se měl dostat, to by neměl být problém. Jo, tak tohle je věc, která se mi na Forze taky nelíbí. Protivníci hrozně moc brzdí do zatáček a strašně vás zbržďujou a pak to nevypadá tak hezky. Vypadá to, že vůbec neumíte řídit, protože do nich furt bouráte. Ale tady se tomu prostě nevyhnete. Další věc, ale abych se vrátil k těm volantům, je, že spousta lidí se mě ptá, jestli se dá k volant, k Xboxu připojit volant třeba Logitech G27 nebo tak podobně. A tady mám jednu špatnou, jednu dobrou zprávu. V základu to totiž nejde a Xbox nerozpozná tenhle volant. Ale pokud máte takovou věcičku, která se jmenuje Cronus Max, což je vlastně takovej adaptér pro Xbox One, tak možnost tady je. Musí se to akorát složitě nastavovat a ne se všema volantama to potom funguje úplně správně. Já vám tuhle tu věcičku ukážu, já ji mám tady na stole před sebou, takže až dojedem závod, tak vám to ukážu, podrobně vám řeknu zatím aspoň, co to všechno umí. Protože tahle věc umí vlastně připojit libovolný ovladač k vaší konzoli. Funguje to i pro Xbox 360, pokud máte, pokud by vás to zajímalo. Takže tady ta věcička Cronus Max vám umožní vlastně připojit váš oblíbený ovladač, pokud máte třeba nějaký od Logitechu, chtěli byste ho připojit k Xboxu One, není to žádný problém, ta možnost tady jde a je to úplně jednoduchý, tady se nemusí nastavovat prakticky nic, jenom právě kdybyste chtěli připojit nějaký ten volant, je to trošku složitější a nefunguje to úplně správně. U těch gamepadů je pak výhoda, že můžete si libovolně namapovat tlačítka, takže i když vám třeba vyhovuje ovladač od Xboxu One a chtěli byste vlastně jenom si změnit trošku nastavení tlačítek, protože třeba vám to nevyhovuje, že v jedné závodní hře máte ruční brzdu na Ačku, v druhý na Bčku, chcete to mít ve obou na stejno, tak tady ten ovladač vám vlastně, nebo ten adaptér vám umožní změnit si to nastavení přesně jak chcete a to je hrozně super věc. Jediný problém je tady s tím, že není dostupná v Čechách tady ta věcička. Musí se vlastně objednávat ze zahraničí a není to v podstatě jako, nebo neměla by se používat tady ta věc, takhle to řeknu. Protože porušujete tím v podstatě podmínky Microsoftu a vlastně mohli byste vlastně přijít o záruku na vaši konzoli. Ne, že by se to dalo nějak zjistit, že používáte tady tu věc, ale je to proti podmínkám používání. No, ano, tohle auto, který teďka řídím, to je moje. To mám koupený, protože to jsem prostě musel udělat. Jedno z mých nejoblíbenějších aut ve Forze. Tak. Tady už jsme v posledním kole. Tak, opatrně do těch zatáček. Jak vidíte, projel jsem docela velkou zatáčku a s volantem jsem prakticky nezatočil. Takhle vypadá těch 270 stupňů. Jak říkám, není to úplně pohodlný. Ještě abych se vrátil teda k tomu Cronusu Max a k těm volantům. Pokud máte totiž volant pro Xbox 360, tak přes tady tu věc se to dá propojit. A funguje to i na Xboxu One, tam není nějaký složitý nastavování.
Nicméně taky to nemusí úplně se všema volantama fungovat úplně správně, ale většinou těch Xboxových volantů na 360 vlastně většina se z nich chová jakoby gamepad klasický, proto se to dá jednoduše připojit k Xboxu One přes tady tu věc. Tak, já vám teďka vlastně můžu ukázat, jak to vypadá, nevím, jak moc dobře to uvidíte, vypadá to takhle, je to taková fleška malá. Tady vlastně máte malý displej, na kterém si nastavujete, jaký gamepad chcete zrovna používat, protože tam můžete mít celkem 10 nastavení gamepadů. A tady vlastně je USB vstup na gamepad, který chcete používat, a tady vlastně výstup vlastně do konzole. Tak. My se můžeme přesunout teda zatím dál, tohle by bylo k tomu. Máš na tomhle volantu pádla pod volantem, ano. To jsem nezmínil vlastně asi. Na tomhle volantu jsou taky pádla pod volantem, takže já myslím, že si můžeme pak vyzkoušet, jak se s tím řadí taky. Není to teda úplně to nejpohodlnější, ale samozřejmě to jde. Takže my si vybereme zase jiný auto. Teďka možná zkusím i jinou tráť, abych nejel zase ten Silverstone. Jenom si tady nějaký auto půjčíme. Jestli chtěli, abych ukázal nějaký Subaru, tak si ukážeme nějaký Subaru. Já se tam proklikám rychle. Protože tohle je jedna z věcí, která mě štve vlastně na tom volantu. Když se chcete přepínat prostě někam daleko, tak to trvá hrozně dlouho. Nemůžete to udělat tak rychle jako na gamepadu. Takže Subaru. Tak. Nějaký Subaru, máme tady Imprezu a pak tady máme BRZ. Já bych vzal tady tu Imprezu VRX, protože ji mám rád. Legacy Subaru tady bohužel není. Tak. A zvolíme si další trať. Která bude ideální, já mám rád docela trať. Bathurst. Takže se na ní podíváme. Opět vlezem jenom do nastavení v rychlosti, dáme si to na 3 kola a můžeme pokračovat. Pokud teda máte někdo nějaký dotaz k volantům a k příslušenství k Xboxu, ptejte se. A pokud to teda bude v mých silách, tak odpovím. Jinak, jak jsem říkal, když chcete připojit nějaký ten gamepad k Xboxu One pomocí tady toho Kronosu Max, tak není problém připojit i přes 360 ovladač a takovýhle věci. Na Xbox 360 to funguje taky. A můžete používat jak kabelový ovladače, tak bezdrátový. Funguje to a nastavení je úplně jednoduchý. Tak, odstartujeme ten závod a jdeme na to. Já se jenom vrátím teda stupně otáčení na 900, protože jak jste viděli, tady to nebylo úplně ideální. A doufám, že teď už to bude všechno v pořádku. Tady mi nevyhovuje jedna věc, který jste si určitě všimli, a to je volant na pravý straně. Na to opravdu nejsem zvyklý a tady ve Forze je bohužel hrozně moc aut, který mají volant právě napravo. Jestli se vyplatí ten volant k Xboxu One, že si ho plánuješ koupit, i když je cena dost vysoká, rozhodně. Já myslím, že nemůžeš udělat chybu, protože tady ten volant je opravdu skvělej. Opravdu možnosti toho nastavení a těch přídavných věcí, to se ti k tomu bude líbit určitě. Oh, jak říkám, zase brzdí hrozně moc. A teď se ani nemůžu zacouvat, protože tam zase někdo je. Tak. Cena je možná toho volantu vysoká, ale jak říkám, opravdu se to vyplatí a pokud rozhodně chceš hrát závodní hry primárně, tak myslím, že tenhle ten volant tě potěší. Možná bych třeba počkal chvíli, až třeba vyjde Project Cars,
protože jestli seš správný benzínový nadšenec, tak tahle ta hra ti nemůže chybět. A já bych nejdřív třeba ti ukázal, jak se to hraje na Xbox One a na tomhletom volantu, a podle toho by se třeba mohl rozhodnout, protože Project Cars přece jenom vyjde za chvíli. Nechápu, co se to děje dneska. OK. To auto už má asi bohužel nějakou poruchu. Nastáčí se mi trošku. A to není úplně ideální. Ta nehoda tam na začátku mě dost poškodila a to není moc dobré. Protože teďka mi přijde, že to ani tolik nebrzdí. Kolik mě ten volant stál, ten volant mě stál dohromady se vším tím, se všema těma modifikacema 15 500. Což není úplně nejlevnější cena. A ta nejlepší, co může být, ale rozhodně se to vyplatí. Zejména pokud chcete právě volant pro Xbox One, tak asi bych do ničeho jiného nešel. Protože ten Mad Catz, o kterém jsem mluvil a který je nejlíp hodnocený, jak říkám, nemá řadící páku, nemá tři pedály, je jenom prostě z masivního materiálu, asi víc vydrží možná, ale stojí 10 000 v základu a nic k tomu prostě nemáte. Musím říct, že to Subaru má hezký zvuk. To se mi líbí. A uvidím schválně, jestli teďka se tam zase vybourám s tím. Když mi tam nebudou překážet oni, mělo by to být v pohodě. Zkusit brzdit jenom trošku opatrnějc. Ale jak jste si vlastně mohli všimnout během minulého závodu, tak volant s těma 270 stupněma, jak jsem říkal, by vám stačil, takže pokud vyloženě nechcete kupovat nic drahého a nepotrpíte si přímo na nějaký super výbavě a tak, tak myslím si, že by vám mohl stačit ten Thrustmaster Ferrari 458 Spider. Aha, ta zatáčka byla trošku dál. Tak, dobrý, mám to. Jinak taky bych mohl povědět něco o teda volantech pro Xbox 360, ať už nejsem jenom u těch vankových volantů, protože spousta lidí třeba nemá Xbox One, nebo si ho zatím v tuhle chvíli neplánuje pořídit. A mají jenom Xbox 360, tak na ten jsem otestoval taky nějaký volanty. Zkoušel jsem teda ten od Microsoftu přímo, který byl docela, musím říct, jako pohodlný. Ovládalo se to na něm docela dobře. Ale tak nějak se mi prostě nelíbil čistě jenom jeho design. Pokud chcete teda nějaký designový volant pro 360, tak bych vám doporučil opět od Thrustmaster volant. Je to Ferrari 458 Italia, přímo tak se jmenuje. Takže z toho názvu je jasný, že to zase je replika toho volantu z 458. A tenhle ten volant vlastně nenabídne vám žádný takový modifikace jako tady ten volant. Stupně otáčení teda jenom 270 stupňů, ale hraje se na něm krásně a je celkem jako pohodlný, jak jsem říkal. Zkoušel jsem na něm hrát Forza Horizon 1 a musím říct, že jsem byl naprosto spokojený s tím volantem.
Do dneška ho tady mám, i když na něm nehraju. Zkoušel jsem ho právě připojit k Xbox One a fungovalo to. Ale nebyl to teda žádný zázrak už potom. A jakmile člověk má nějaký takovýhle lepší volant, nebo třeba má teďka G27 a chtěl by si vyzkoušet prostě něco ještě lepšího, tak doporučuji přímo tady ten volant. Vlastníš i Forza Horizon 2 a co si o ní myslíš? Ano, Forza Horizon 2 mám a je to nejlepší závodní hra, snad opravdu nejlepší závodní hra, kterou jsem kdy hrál, když počítám arkády a nemyslím simulátory teďka v tuhle chvíli. Vlastně Forzu jsem tady ukazoval minulej víkend, když jsme dokonce soutěžili o poukaz na 300, tak jsme to hráli a byla to sranda. A Forza je opravdu jedna z nejlepších závodních her Horizon 2. Tady Motorsport 5 je samozřejmě taky dobrá, ale asi vás to nebude bavit tak dlouho. Přece jenom ta Forza Horizon 2 je nekonečná úplně. Tady mi to zase ujelo. No je to strašný dneska. Jako vždycky. Ono to není strašný jenom dneska, ono je to strašný vždycky. Tak. A proti tomu sluníčku vůbec nic nevidím. Tak, dobrý. Už to jede. Takže další závod si dám někde na nějaký trati, kterou teda ovládám líp s autem, který ovládám líp. Protože tady to jsem vzal vám na přání a jak to nemám vůbec upravený, tak nevím, jak se to chová, nikdy jsem s tím nejel. Jo, vlastně ten standalone datadisk pro Forza Horizon 2 je taky poměrně zajímavá záležitost. A taky jsem ho zkoušel vlastně hrát na volantu. Je to dost podobný tý Forza Horizon 2 v základu, i když si tam vlastně ty auta nemůžete taky upravovat. Tak myslím si, že to byla fajn věc, zadarmo určitě fajn. Teďka vlastně to stojí nějaký 200 nebo 10 dolarů, takže asi 250 korun. A tuhle cenu bych upřímně za to už nedal. Sice to není moc, ale ta hra vlastně v podstatě nic nenabízí, takže rozhodně jedině Forza Horizon 2 v plný verzi. Tak. Tady ten strašný závod je za náma. Takže já doufám, že teďka už se nám bude dařit trošku o něco líp. Před náma je přece jenom ještě skoro půl hodinka dnešního streamu. Tak. Tady zase zařadím jedničku. Dneska se mi ještě nestalo, že bych zapomněl přeřadit, to je dobrá věc. Tak a já bych zapomněl vlastně zmínit jednu důležitou věc, o které jsem chtěl mluvit už někdy ze začátku, když jsem povídal o tomhletom volantu, co mám. Stahuje se to vlastně k pedálům, takže až se zase dostaneme do nějakého závodu, tak vám o tom něco povím. Teďka bych zkusil trať Mazda Raceway, nebo Laguna Seca. A na to bych si vyzkoušel nějaký pěkný zajímavý auto. Podívám se, co tady mám vlastně koupenýho. Jestli tady mám Hondu NSX. Nemám tady Hondu NSX, protože to bych si chtěl teďka vyzkoušet já. Takže se podíváme, kde ji máme. Moment, to už jsem přejel. Tak. Honda NSX. Tak. Jo, nastavení je stejný a můžeme jít na to. A proč jsem si vybral vlastně teďka tady tu trať a tady to auto, to se vztahuje vlastně
k Top Gearu, protože Forza Motorsport 5, jak víte, je propojená trošku s Top Gearem a moderujou to vlastně Jeremy, James a Richard. A když už nám teďka Top Gear prakticky skončil asi definitivně, tak aspoň si takhle na to vzpomeneme, zaspomínáme, protože tady na té trati jel vlastně Jeremy s Hondou NSX a snažil se zajet čas, tuším, minuta 54 nebo tak něco. Nebo to byl vlastně čas, který zajel, tak já bych se o to teďka pokusil tady. Nevím, jak mi to teda půjde s ostatníma, ale uvidíme. No a abych se vrátil k těm pedálům, teda co jsem o nich chtěl říct. Normálně máte pedály klasicky na ležato. A tady ty pedály samozřejmě na ležato taky můžou být, ale tam je nevýhoda, že vlastně vám můžou podjíždět a pokud je nemáte dobře zajištěný teda. A není to takový pohodlný pro to sešlapávání těch pedálů. Přece jenom byste to chtěli mít, aby ty pedály visely ze zhora dolů, abyste to mohli mít jako ve skutečném autě. A tady ty T3PA pedály od Thrustmasteru umožňují vlastně si je přidělat na nějakou desku pod stolem a mít je tak právě jakoby zavěšený směrem dolů. A to je skvělá věc. Takhle to využívám já a nemůžu se na to stěžovat. A pak se tady teda nabízí otázka. Když takhle zavěsím ty pedály, tak přece bude prohozená spojka s plynem. A na to v Thrustmasteru mysleli taky. A na tyhle ty volanty přidělali vlastně tlačítko, který když podržíte, tak se vám jenom prohodí spojka s plynem. A je to úplně easy peasy. Skvělá věc. Se měl začít trošku snažit a probojovat se do čela. Abych ukázal, že taky trošku umím jezdit. Sakra, to auto bylo velký. Ten Dodge Challenger vedle mě, ten je teda obrovský. Když si vezmete, jak ta Honda NSX, kterou teďka jedu, je hrozně nízko posazená, tak tohle vypadalo jako monstrum toho. Čus, dělá tenhle pořad ještě Filip. Já, abych řekl pravdu, tak neznám všechny, co tady streamujou vlastním jménem. Takže to je otázka na někoho, pokud tady je někdo přímo z XKTV nebo z Xbox webu. Protože na tady to já ti bohužel teďka neodpovím, protože já jsem tady v podstatě novej. Tohle je můj třetí stream tady. Takže zkus se zeptat, když tak na Facebooku, tam ti určitě odpovědí. Pátý místo, ale rozhodně není dobrý. To definitivně není dobrý. Takže bych se měl možná trošku snažit. A co bych vám chtěl pak taky ukázat dneska ještě, jestli se na tom volantu dá vůbec driftovat tady ve Forza Motorsport 5. Protože to je věc, která zajímá spoustu lidí. Spousta lidí se užívá právě takhle drifty a tak. Tak to si ukážeme, když tak na samotný závěr. Jaký hry hrajou na Xbox One a co si plánuju zahrát z těch titulů letošních, co mají vyjít, tak
Abych řekl pravdu, hraju víceméně závodní hry, takže si budu pořizovat určitě Project Cars. A ani v podstatě nevím, co má letos všechno na Xbox One vyjít. Takže já si vlastně pořizuju vždycky hry, které mě zajímají nejvíc, což jsou nějaký střílečky, takže Call of Duty a takovéhle hry. Pokud vyjde Need for Speed, určitě taky si ho pořídím, protože já jsem hlavně na ty závodní hry a na ty střílečky. Jinak mě ostatní hry nějak moc úplně neberou. Když pominu třeba nějaký městský akce, jako je Grand Theft Auto a tak. Já jsem hrozně se těšil na Quantum Break, ale ten má tuším vyjít až příští rok, takže toho se bohužel letos nedočkáme. A tahle hra, ta se mi teda hrozně líbí a tu bych si chtěl zahrát. Těším se na to hrozně moc. Je to totiž od vývojářů Alana Wakea. A to byla podle mě skvělá hra. Ovšem, tady na XCO TV hrajeme prakticky všechno. Myslím, že tady si ukážeme všechny novinky vlastně, co vycházejí pro Xbox One. Aspoň by tomu tak mělo být. Protože tady vlastně jsme od toho, aby jsme si ukazovali všechny ty hry. Ale Jeremy takhle nejel. Aha, to je pravda. Jeremy takhle nejel. Oh. Tak je to naštěstí za náma. Jeremy takhle jako čuňák nejel. Tak já si zkusím dát teďka ještě jednou ten Silverstone s tím bavorákem. Aby to bylo trošku lepší. Jsem teďka musel refreshnout chat, takže omlouvám se, kdybych tam někoho nepřečet teďka, tak to prosím napište znova, pokud jste něco psali teďka v posledních, já nevím, 30 vteřinách. A teď už by to mělo být zase v pořádku. Tak. My můžeme pokračovat dál. Já se zatím napiju, protože mám hrozně vyschlo v krku. Je to z toho důvodu, že dneska je venku krásně. Je tam hrozný vedro. A na to já nejsem úplně zvyklý. Tak. Dobrý. Takže já jsem říkal, že si vezmu trať. Silverstone opět. Zvolíme si auto BMW M3. V nastavení dáme jenom teda tři kola. A jdeme na to. Co mám k pití? Mám dneska Sprite. Ano, Slap Traina znám. Vlastně díky němu jsem si pořizoval tady ten volant, protože já jsem ho viděl u něj a musel jsem si pořídit přesně tu sestavu, co má. Pokud tě právě zajímá to, co dělá Slap Train, tak zkus navštívit můj YouTube kanál, protože já dělám v podstatě, nebo snažím se dělat v podstatě to samé, co on. Dělám většinou právě jenom livestreamy. Věnuju se taky nějakým driftovacím videím a tak, právě z Forzy. Hlavně hrám vlastně z Xboxu. Tak jdeme na to. Teďka se na to budu soustředit, abych vám ukázal, že na tady tom volantu nejezdí jenom lamy. A budu se opravdu snažit zajet to co nejčistějíc a nebourat do ostatních. I když to je taková docela složitá věc, protože jak jsem již zmiňoval, a je to tady, oni hrozně moc brzdějí do těch zatáček.
Přesně, mě taky zaujal ten volant, který on měl, proto jsem si ho musel koupit, protože to je naprosto skvělý volant. Já když jsem ho poprvé viděl, tak jsem se okamžitě zamiloval. Tak, opatrně tady tu zatáčku. Krásně, krásně se mi podařilo je objet. A na rovinkách mě zase zpomalej, sledujte jak mě vybrzdí tady. Tady ta zatáčka se dá projet prakticky naplno. Ne úplně, většinou ale stačí jenom sundat nohu z plynu a projedete tady tu zatáčku krásně. Takhle když vás někdo vybrzdí, není to úplně to nejideálnější. Kolik stál, už jsem to tady zmiňoval, stál 15,5 tisíce s veškerou tou výbavou. V základu tady ten volant stojí asi 7,5 tisíce, nebo pohybuje se jeho cena od nějakých 7 tisíc. Ale dostanete k tomu jenom volant, vlastně jakoby repliku volantu Ferrari 458 Italia a jenom dva pedály, brzdovej, plynovej a řadící páku k tomu vůbec nemáte. Ale dá se ten volant bez problému sehnat u nás. Vlastně spousta distributorů to u nás prodává. Takže to není takový problém, že by to bylo někde jako exkluzivní pro zahraničí a tak. Teďka chlapci, já vás tady předjedu, slušně, slušně, neslušně. Koukám, že on mi to chce vrátit, tady mě trošku vytlačil. Tak, dobrý. Už jsem v čele konečně a teďka už to bude pohodovější jízda. Tady okruh na Silverstoneu je můj nejoblíbenější asi. Mám ho nejvíc najetej a nejlíp se mi na něm jezdí. Pokud mám samozřejmě nastavený správně auto a mám svoje oblíbené, což je právě tady BMW M3 E46. Fandíte mi, no to je dobře, to mám radost. Tak ještě poslední kolo nám zbývá. Předposlední vlastně. Tady to vlastně ještě nebyl finish. Já myslím, že teď už by to neměl být problém. Jak mi tady nemá kdo překážet, tak uvidíte vlastně, jak se tady dá projíždět co nejlíp ta trať. Nějaký levnější volant s řadící pákou kolem 3000, bohužel takovej jsem nenašel. Možná nějaký takový bude, ale nevím o tom. Pokud nevyžaduješ volant přímo pro Xbox One, tak možná bych se zkusil podívat na G27 v nějaký slevě nebo použitou, protože tenhle volant asi bude jediný z těch levnějších, co má tři pedály a řadící páku. Tuším, že nedávno jsem ho viděl někde ve slevě asi za 4000, tak nějak. To by bylo asi nejbliž tomu, co si ty představuješ, ale jinak bohužel nic takového neseženeš. Leda, že bys teda chtěl sekvenční páku, pak je tady spousta levnějších volantů, ale bohužel, pokud myslíš takovouhle páku, tak to bohužel ne.
neseženeš. Ne, na Xbox One nejsou jenom dva volanty s oficiální podporou. Takhle to sice ukazuje vlastně srovnávač obchodů a porovnávač cen Heureka, kde je vlastně napsáno, že jsou jenom dva volanty, ale to není pravda. Volanty jsou minimálně čtyři s oficiální podporou. Jeden je právě Hero od Microsoftu přímo, který má, jak jsem zmiňoval, poloměr otáčení pouhých 180 stupňů a stojí asi 2500. Pak je tady od Thrustmasteru Ferrari 458 Spider, takový červený volant, a ten stojí asi kolem 2000 a poloměr otáčení má 240 nebo 270 stupňů, jedno z toho teďka. Nejsem si tím úplně přesně jistý. Další volant je vlastně právě tady ten, TX Racing Wheel, a pak je tam volant Mad Cats. Zkus si to najít, pokud by tě to náhodou zajímalo, protože co jsem tak porovnával ty volanty, tak ten Mad Cats se mi hodně líbil vzhledově a tím, jak je vlastně dělaný, ale bohužel nemá takový možnosti a takový přídavky jako tady Thrustmaster. Tak, ale teďka už tady bude závěrečná zatáčka. Už se pomalu blížíme i do závěru našeho streamu dnešního. Kdy budeš nejdříve streamovat? Pokud myslíš na mém oficiálním kanálu, tak, což pravděpodobně myslíš, tak asi zítra. Tak. Pokud myslíš tady na XCO TV, tak to se dozvíš vlastně během příštího týdne. Tak, mám tady nový driver level. Nějaký ocenění bych za to mohl dostat. A pokračujeme. Já jsem slíbil, že teďka na závěr ukážu vlastně nějaký to driftování. Takže budu streamovat na čemkoliv. Tebe asi očividně moje streamy bavěj. Tak asi pravděpodobně zítra se dočkáš mýho streamu. Tak. Co si teda vyberem za trať? Na drifty je poměrně vhodná tady ta. Bernese Alps. A zvolíme třeba hned ten první okruh. Jenom si na to musíme taky vybrat vhodný auto. Myslím, že tady to jsem měl možná upravené na drifty. Takže si tady jenom musím vypnout nějaký asistence, aby nám to šlo dobře. To se nechám a vypnu si ABSko pro jistotu. A tady to taky nepotřebuji mít zapnutý. Jenom si tady teda musím vypnout protivníky. Nastavit si to třeba na 5 kol, to je jedno, to si stejně nestihneme ukázat toho tolik. A jdeme na to. Právě. O tom jsem mluvil, když jsi našel ten Mad Cats, který teda stojí takovýhle balík peněz, tak má bohužel jenom dva pedály. Jak jsem říkal, opravdu je masivní, tam snad není opravdu vůbec nic z plastu, ale nevím, asi ty dva pedály, to by mě docela vadilo. Tak, odstartujem ten závod. Z čeho bude stream, to netuším ještě.
Myslíš, že by bylo dobrý, kdyby vyšla Forza 5 na Xbox 360? Tak... Asi by to bylo dobrý pro... Asi by to bylo dobrý pro fanoušky Forzy, který vlastně nemají Xbox One, tak proto by to bylo fajn. Ale já myslím, že jinak to vlastně není potřeba. Aby to tak bylo. Tak. Opravdu tady to auto na drifty upravený teda je. Akorát... Nevím, jak mi to půjde. Protože to teda klouže teda dost. A já už jsem úplně zapomněl, jak se tady v Motorsportu 5 se driftuje. Ale musím říct, že to teda klouže hodně, že to hodně klouže. A mám problém to dost uřídit. Tak, dobrý. Já bych si změnil, když tak pohledy za auto, ale já nevím, jak je to tady nastavený. Což vlastně je jedna z nevýhod tady toho přídavného volantu, že nemá popsaný vlastně ty jednotlivý tlačítka, nevíte vlastně, co mačkáte. Tak. Jo, a tohle je taky jedna věc. Když zařadíte špatně bez spojky, já nevím, jestli to bude slyšet, ale poslouchejte ten zvuk, co se stane. A takový zaskřípání, to je úplně nepříjemný. A pokud slyšíte takovýhle zvuk, víte, že jste pustili spojku moc brzo. Ale samozřejmě přeřadí se to. Takhle já bych se pokusil ještě rozjet, ale asi to nepůjde. Já bych to teda nechal už někdy na jindy. Fanatec ještě pro Xbox One volant neudělal? Mám takovej dojem, že ne. Moment, teďka mi to tady stejnak. Jo, dobrý. Jsem se lek, jsem měl nějak špatně sešlápnutou spojku. Dobrý. Fanatec tuším neudělal ještě volant pro Xbox One, nenašel jsem ho. Hledal jsem vlastně všechny možný volanty, které jsou pro Xbox One, ale nenašel jsem žádný takovej. Dobrý, já to dneska tady ukončím, protože tady to už mi stejnak nebude. To by zase trvalo hrozně dlouho, než bych se do toho dostal. Takže pokud máte ještě na závěr nějakou otázku, pusťte mi ji tam teďka. Tady někdo vlastně psal, za tu cenu by jsem očekával trošku reálnosti, a dal tam ty tři pedály. Vypadá to super celý. Pedále jsou odpružený, fakt pevný a je to zajímavý volant. No to rozhodně je. To rozhodně je, ale bohužel nemá tam vlastně žádný takovýhle přídavky. Závodní sedačky vypadají zajímavě. Mohl by to být zajímavý doplněk k volantu a k Xboxu. No vlastně. Jedna věc, kterou jsem ještě nezmínil, je příslušenství k tady těm volantům, jmenuje se to Wheel Stand Pro a k tomu si vlastně můžete, to je takový stojan, na který si ten volant můžete přidělat si tam pedály, i ta řadící páka, všechno na to jde, naprosto bez problému a můžete to vlastně předělat i k závodním židlím, které se prodávají normálně speciálně pro to. Co streamuju ještě? Tady na XKTV streamujeme veškeré hry vlastně z Xboxu One a po případě z Xboxu 360. Ale je to zaměřený hlavně jenom na hry z Xboxu. A co streamuju jinak já na mém herním kanále, tak já streamuju prakticky cokoliv, co mě baví. Takže zkus se podívat a podle toho se rozhodně, jestli mě má cenu sledovat. Ale každopádně XKTV sledujte dál. Já doufám, že se vám dnešní stream líbil. Že jste si ho užili. Zítra tady bude streamovat Lelek. Tuším, že bude hrát Rayman Legends. Ještě jsem se nepřepnul, pardon. Tak.
Rayman Legends by tady měl hrát zase od 17.30 jako dneska, takže se přijďte určitě podívat a já se na vás budu těšit zase příště a nevím, co se tady děje, ale nechce se mi tady přepnout monitor. Tak, už je to v pořádku, tak jo, mějte se pěkně a čau.